nezbytná příprava před prvním duelem. A ring volný pro první kolo. Konec kola. Takže první kolo máme za námi. Představíme si borce v červeném rohu Patrik Špaček z Mladé Boleslavy a proti němu v modrém rohu Michal Kindl z XG Praha. Bohužel tady nevidím, kolik mají zápasů. Kouči sám, ring volný pro druhé kolo. Tady konec druhého kola.
Tak. Máme tady konec druhého kola. Jinak já vás poprosím, zkuste být živější potleskem nádbojovníky dopředu. Končí sál Rick Wong pro třetí a závěrečné kolo. Jdeme na to. Tady konec tohoto duelu. Takže počkáme si na bodové vyjádření rozhodčí. No, nebudeme předbíhat, ale myslím si, že tohle bylo dost viditelné. Vítězem se stává Modrý roh. To znamená Michal Kindl za X-Gym Praha. A já poprosím, aby za Thaibox Devils přebíč k červenému rohu přišel Petr.